an albatross. I'm an albatross. Dobrý večer. Ano, dobrý večer, já jsem Goblin.cz a dneska je tu se mnou pan Viktorex 555. Halo? Čau. A rozhodli jsme se teda, já jsem se rozhodl, že si založíme nový kanál, který bude náš společný a že, Ano, jedeme. ano, jedeme a že Viktorex si tam bude natáčet svý videa a já si tam budu natáčet svý videa. I ten špatný člověk na každýho spadne. No a někdy tam možná uděláme výjimečně i videa dohromady. Takže tohle bylo to, co jsem vám chtěl říct. Odkaz na tento náš nový kanál budete mít v popisku videa. Já se s váma loučím a čus. Čau.